Vysočina, ole! Vysočina, ole! Vysočina, ole! Příbram asi nastoupil asi do 80 zápasů, dnes poprvé si nastoupil proti Příbrami a ten návrat na domácí trávníky pořádně zhořkil. Co bych tomu zápasu řekl? V zápasu se dá říct jenom jediný, hráli jsme špatně, nedělali jsme vůbec to, co jsme si řekli před zápasem, co jsme se připravovali, dělali jsme pravý opak. Hrozně chyby individuální, prostě nabídli jsme jim góly, zbytečné chyby naše. Prostě nevím, co k tomu dodat víc, nekoncentrovanost, to prostě špatný výkon to byl od nás. Tam v té první chvíli, zejména v té úvodní polovině, scházela i bojovnost, nasazení, všude jste byli pozdě, prohrávali jste souboje. Nevím, čím to bylo, je to pravda, byli jsme všude druhý, předskakovali nás. Bylo na nich vidět, že to chtějí víc, že byli důraznější. Chtěli to prostě víc než my dneska. Přitom jste možná i při pohledu na sestavu Příbrami věřili, že by se tady dalo něco uhrát? Tak my jsme si věřili od začátku týdne. Vlastně jsme se na to i připravovali. Sestava jakákoliv by nastoupila proti nám, tak to nic neřešilo. My jsme prostě před zápasem chtěli vyhrát, akorát bohužel na tom hřišti se to potom neukázalo. Co ti po zápase řeklo příbuzenstvo? Tak to se radši nebudu ani vyjádřit, co mi říkali. Díky vás. Já na pošlu nyní žádám o hodnocení z pohledu FC Vysočina velmi neúspěšného duelu. Prosím, jak jste utkání viděl? Tak já jsem přesvědčen, že se shodneme v tom, že naše mužstvo do utkání vstoupilo hrozně pasivně a bojácně a my jsme tím umožnili soupeři nejen získat územní převahu, ale hlavně jsme v obraně dělali chyby v tom, že jsme jim umožnili taky zahrávat hodně standardních situací. A tím, že jsme byli bojácní a chyběla odhodlanost, tak byla jenom otázka času, kdy z některých z té standardní situace dostaneme gól. Pořád si myslím, že byl jenom úvod zápasu, že jsme to ještě mohli zvládnout, ale bohužel tím, že následoval další gól, tak to mužstvo srazilo a vlastně nebylo schopno do konce poločasu dělat jakoukoliv změnu s výsledkem. Do druhého poločasu pak jsme udělali změnu jednak v rozestavení, i ve způsobu hry. Zdálo se, že bychom opravdu mohli výsledek ještě změnit, protože s tím jsme do druhého poločasu šli, ale srazil nás pak čtvrtý gól a v tom momentě už jsme viděli, že šanci na to, abychom tady bodovali, prakticky nemáme. Děkuji za úvodní slova. Pánové, máte prostor k dotazům? Dobrý den, já podrožím jiný sport. By zajímalo, protože jste tomu týmu určitě někomu dali, minulý kolo remíza, vyhráli jste bezmejně vysoko v poháru, tak nečekal jste, že by ten tým na té vlně nějaký mohl jít dál, že tam jsou hlavní překvapení? Tak my jsme určitě nemohli moc věcí změnit v herním pojetí, ale právě na tomhle jsme pracovali těch 10 dní. A bohužel to je to, co mě hodně zklamalo, že mužstvu, když jsem řekl odhodlání, chybělo opravdu odhodlání a schopnost zarvát se s výsledkem od začátku. A to je to, co nás v těch dvou zápasech, na čem jsme postavili, zdobilo. Ať už utkání s Duklou, tak hlavně v utkání v poháru ve Znojmě. A byl jsem přesvědčen o tom, že tenhle duch nám nebude chybět a za druhý, že se jí sklidíme v tom a budeme schopni udržet míč a kombinovat. A ani jedno z těchto dvou se nenaplnilo, takže to jsou další důvody, proč jsme ten zápas nezvládli. Prosím. Jan Cukan, Radio Žurnál. Pane trenére, nemohl být třeba problém i jakoby psychický, že se věděl, že tohle je fakt důležitý zápas v Příbrami, že by to chtělo minimálně bod, když ne ideálně tři? Tak. Neumím si na to sám odpovědět nebo vysvětlit si to, ale myslím, že ne. Právě tím, že ten psychický problém jsme viděli v těch dvou zápasech předtím a podařilo se nám ty hráče opravdu aktivovat a myslím si, že na nich bylo vidět, že se o výsledek chtějí rvát. A musím říct, že i celý týden, i včerejší trénink, dneska ráno rozcvičení, tak hráči vypadali velice dobře, ale i ze zkušenosti vím, že ne vždycky je to signál o tom, že ten zápas jim sedne a vyjde. Protože bohužel dneska musím říct, že jsme taky doplatili na to, že v těch různých fázích hry těch hráčů, kterým zrovna ten zápas nevycházel, bylo dost. A to byl jeden z dalších důvodů, proč ten zápas takhle dopad. Prosím. Filip Martinkovič, trenére, překvapil vás, vlastně, že i za stavu 4-0 Příbram presovala a nemusela vás k ničemu, je prostě v 60. minutě po gólu Pelíka na 4-0.
Tak jednak musím říct, že tím, že jsem věřil ještě v tom druhém poločase, že jsme schopni s tím výsledkem udělat za stavu 3-0, tak to bylo i tím, že Příbram umí měnit jako tempo hry, takže chvílemi dokážou vykolejit soupeře, zpomalovat hru, nepospíchat a pak jsou ty situace, kdy tam mají ty pracovitý hráče a dokážou napadat rozehrávku soupeře. A to je to, co mě hrozně vadilo. My jsme věděli, že klíč k úspěchu dneska bude opravdu v tom, kdo, komu se podaří získávat taky odražený míče, a v tom jsme většinou byli druhý. Ano, prosím. Já si ještě můžu, vy z pohledu odborníka, z pohledu člověka, který se dlouho pohybuje v českém fotbale, to je v těch nejvyšších sférách, tak jak byste hodnotil Tomáše Pilíka, který dneska předvedl vynikající výkon, který dlouhodobě prokazuje poměrně slušnou výkonnost? Tak v přípravě na utkání jsme charakterizovali, hodnotili hráče, a ten můj názor byl jednoznačně, já ho rád zopakuju, že Pilík v tomhle mužstvu patří mezi nejkvalitnější hráče. A nejen svou pracovitostí, ale je to hráč, který umí hrát z lajně, umí hrát z prostředku, a vedle té pracovitosti mu nechybí taky fotbalovost. A abychom si rozuměli, je schopen prostě zapojit se do kombinace. Dneska ukázal, že je taky výborný střelec, umí podržet míč, a to je to, co dneska ho zdobilo a čím tomu mužstvu obrovsky pomohl. Ale na druhou stranu opravdu musím říct, že některý hráči i přípravě, když mi to nepřísluší a jsem tady s jiným mužstvem, tak my jsme jim pomohli obrovsky psychicky. Protože je mi jasný, že oba soupeři hrají pod tímhle tlakem, a v momentě, kdy soupeř rychle vede 2-3-0, tak najednou vidíte, že kvalita těch hráčů je jiná, než když je vidíte, že hrají pod tlakem a nedaří se jim. Prosím. Trenére, teď vlastně máte bod na sestupový pásmo, čeká vás Plzeň, na čem jako budete chtít pracovat, co dál? Tak já už v momentě, kdy někteří hráči odcházeli ze hřiště, tak jsem jim jednak řekl, že je to otázka to, že jsme hlavně s tím výsledkem něco chtěli ukázat, udělat. A i teď v kabině, přestože v těch emocích se některé ty věci těžko hodnotí a je lepší přece jenom si to nechat rozležet, tak už teď jsem mluvil o utkání, který máme v příští týden před tou reprezentační přestávkou z Plzní. A prostě na to musíme pracovat tak, jak jsme pracovali před utkáním s Duklou. Dokázat je znova, nás to srazilo, ten výsledek nás srazil, tak jak jsem řekl, že si myslím, že psychicky jsem si myslel, že mužstvo je psychicky už připravený dobře, aby se zlepšili fotbalově, tak tenhle ten výsledek nás podle mě zase srazil zpátky, tam, kde jsme byli před utkáním s Duklou, a musíme ten týden připravit na utkání tak, jak na to utkání s Duklou. Abych se ještě možná zeptal, přes vítězství a dobrý výkon ve Znojmě jste ponechali základní sestavu stejnou, která hrála 2-2 s Duklou, takže lze říct, že asi stále bude pokračovat hledání té optimální sestavy. Tak je, ale pořád si myslím, že i tam, i ve Znojmě, my jsme to neudělali tak, že bychom zamíchali výrazně tou sestavou, pořád tam ty jednotlivý hráče dáváme, o kterých si myslíme, že do té širší základní sestavy patří. Co vám neskoušeli talentovaný hráče, protože nám záleželo na tom výsledku. A je samozřejmě i tahle ta věc je jako k dalšímu přemýšlení, abychom si vyhodnotili jednak to, proč některým hráčům zdaleka nevyšel ten zápas, jak bychom si představovali, a i to, jak to mužstvo by mělo proti Plzni hrát. Takže jednak chceme vycházet z vlastní hry samozřejmě, ale musíme zohlednit i hru dalšího soupeře, té Plzně. Děkuju moc. Pokud je to vše, děkuju panu Bokšovi.